Tak ahoj zase u dalšího videa. Tentokrát jsem se rozhodla, že vám ukážu vlastně takovou tu první topku, kterou jsem slibovala, a tentokrát to bude topka uměleckých životopisů. Konkrétně tedy malířských životopisů, poněvadž no, asi je to to nejzajímavější, co mě provází ve svém čtenářském životě. Kromě toho, ale než se k ním dostaneme, tak bych chtěla zmínit to, že příští pondělí, nebo vlastně jako to pondělí následující 21. března, je Světový den poezie a v neděli, poté pondělí, je Světový den divadla. A protože jsem chtěla na tady to upozornit a napadlo mě, že bych vlastně vám mohla i doporučit nějakou knížku, která se týká těchto dvou odvětví, tak mě nenapadlo nic lepšího, než vám vlastně ukázat knížku Manon Lescaut, která je převyprávěná nebo spíš přebásněná od Vítězslava Nezvala. Tahle knížka je hodně známá a hlavně v současné době se o ní hodně mluví ve spojitosti s tím, že byla nově nastudovaná v podobě divadelní hry. Je to známý milostný příběh z Francie, tragický příběh, který je převeden z prózy, myslím, že to napsal to Prévo, a do básní to převedl vlastně Vítězslav Nezval náš. Co se týče hodnocení, tak na ČBčku má 85%, četlo ji 933 lidí a uživatelé, kteří si chtějí přečíst, tak těch je 93. Já osobně tuto knížku hodnotím velice kladně, četla jsem ji několikrát, moc se mi líbí. Líbí se mi i z toho hlediska, že je to velmi přijatelná poezie. A to je, myslím si, od někoho, kdo poezii nečte, velké vyznamenání. Takže pokud byste chtěli oslavit Světový den poezie a Světový den divadla v jednom, určitě se sáhněte po knížce Manon Lescaut. A teď se dostaneme už k těm uměleckým životopisům. Jako první bych vám chtěla ukázat knížku Kámen a bolest od Karla Schulze. Je to vlastně příběh Michelangela, velice známého renesančního umělce, sochaře, malíře. Já mám tady takovéhle ošklivé vydání, nebo vydání, já mám tady ten antikvariátní vlastně svazek, ten už má leco za sebou, ale na obsahu to nic nemění, takže to nevím. To vám tak jako asi přitažlivé moc nebude připadat, ale budiš. Co k tomu říct tedy? Já když jsem se přemýšlela, co o téhle knížce říct, tak pravdou je, že většina, nebo ostatní knížky, které vám budu představovat, se četly lehce sami. Byly přitažlivým tématem, byly takovým všedním jazykem, řekněme, psané. Tady to je knížka, která je sice vysoce hodnocená, ale čte se trošičku hůř. Čte se hůř ne kvůli tomu, že by neměla zajímavé téma, to rozhodně ne, myslím si, že má velice zajímavé téma, ale čte se hůř tím způsobem, že ona je hodně poetická. Ten jazyk, který Karel Schulz volí, je hodně umělecký, a to i po stránce literární. Takže nejenom, že mluví o umělci, nebo píše o umělci, o Michelangelovi, ale zároveň i jeho styl psaní je hodně umělecký. Takže když se dokážeme vlastně smířit s tím, že ten styl psaní není úplně jednoduchý, není to žádná oddechovka, a dokážeme se do toho vcítit, tak se, myslím, dozvíme spousta zajímavých informací nejenom o samotném Michelangelovi, ale i o době, ve které žil. Je tam například kněz nebo fanatik, pro mě je to fanatik, Savonarola, o kterém se tam hodně píše, dozvíme se o intrikách v papežském paláci a podobně. Takže Kámen a bolest určitě trošičku náročnější čtivo, ale určitě stojí za přečtení. Na ČBčku má 92%, 123 uživatelů jí má v přečtených a 70 v seznamu chci si přečíst. Kámen a bolest. Další knížka, která je právě tím jednodušším, oddechovnějším a všednějším. Opět mám antikvariátní výtisk, je to Krev na paletě od Miloše Kočky. Krev na paletě vypráví příběh, životní příběh malíře Caravaggia, vlastní jménem Michelangela Merisiho, který tvořil na přelomu 16. 17. století. Jeho život Caravaggia je velice takový divoký, nespoutaný. Podle toho se vlastně můžete podívat i na jeho obrazy, ve kterých tu nespoutanost vidíte. V tehdejší době se maloval určitým způsobem a on to prostě odmítal ten diktát. A myslím si, že se to hodně dobře projevilo i v této knížce, která
popisuje jeho díla, ale zároveň vám ukazuje i ten život, který je s dílem vždycky spojený. Co se mi na téhle knížce ještě líbí, je to, že nejen, že je tam text, ale ten je doplněný i takovou tou obrázkovou přílohou, kdy jsou vždycky vloženy některé stránky na takovém tom voskovaném papíře a jsou vloženy vlastně do toho textu. Krev na paletě hodnotím já velice kladně, určitě 5 hvězdičkami z 5 a myslím si, že si ji velice ráda znova přečtu. Velice vám ji doporučuji, takže Caravaggio, Barocco, 5 hvězdiček, krev na paletě. Že druhou knížku, kterou bych vám chtěla představit, ačkoliv ji nemám fyzicky u sebe, je Žízeň po životě. Je to román o Vincentu van Gogovi. V rámci čtenářského kroužku se tahle ta knížka četla několik měsíců zpátky a co jsem se dívala na komentáře a na hodnocení a na diskuzi, tak jsem byla asi možná jediná, nebo jedna z mála, kterou ta knížka až tak úplně neuchvátila. Určitě to nebylo kvůli tomu, že bych Vincenta neměla ráda, mně se jeho tvorba jakž takž líbí. Já vím, tohle je prostě subjektivní, ale řeknu vám to. Jakž tak se mi prostě líbí, ale ten jeho život byl hodně ponurý obzvlášť na svém začátku a potom hodně bláznivý na svém konci. Styl psaní určitě s tím nemá co dočinění, čte se to dobře, čte se to svižně. Mě prostě jenom neuchvátil až tak ten příběh. Tu knížku vám ale doporučuju právě z toho hlediska, že moje subjektivní hodnocení určitě nemůže nějak zkazit knihu, která je velice dobře hodnocená. Na ČBčku má vlastně 94%, což mluví samo o sobě, 292 lidí má přečtených, což je perfektní, a 221 dokonce v seznamu chci si přečíst. Takže já jsem prostě jenom ta výjimka, která potvrzuje pravidlo. Určitě se na ní podívejte. Poslední knížku, kterou bych vám chtěla ukázat, abych vám neukazovala vlastně jen nějaké starší knížky, tak vám ukazuji Madame Picasso. Jak už na ten název vám poukazuje, tak to nebude úplně životopis samotného Picassa, ale je to příběh, tak dokonce píšou utajený příběh Evy Guelové, nezapomenutelné ženy, jež získala srdce jednoho z největších malířů naší doby. Je to příběh o ženě, která se stala na několik let družkou Pabla Picassa. Na jejím příběhu ale jde dobře vidět i vývoj jeho tvorby v tehdejší době a jde tam vidět jeho tvůrčí proces, styl, jakým on pracoval a v podstatě i některá jeho díla jsou blíže popsána a blíže vlastně představená čtenáři. Tahle knížka vyšla vlastně loni a proto na ČBčku má zatím jenom třikrát přečtená, i tak má tedy 93% a 29krát je v seznamu chci si přečíst. Takže poslední knížka, kterou vám tady ukazuju jako přečtenou a doporučující, je Madame Picasso. Tak to byly vlastně moje knížky, která jsem vám chtěla ukázat z té topky o umělcích nebo o životopisných románech o umělcích, ale abyste věděli, že těch knížek není jakoby jenom takhle málo a že jich mám vlastně i víc a chci si jich víc i přečíst, tak jsem se rozhodla, že vám jenom ukážu a třeba vás na nějakou i navnadí. Já mám vlastně další knížku, je Kankán se svatozáří, tu už jsem tedy četla a je to příběh o Alfonzi Muchovi. Napsal to jeho syn Jiří Mucha. Potom knížka, kterou jsem vám ukazovala ve svých nákupech, ale myslím, že to na svém osobním blogu, na bychličtině videoblogu, je Nahý jsem přišel na svět. Je to další kniha od Davida Weisse a je to o sochaři Rodénovi. Od Davida Weisse tu mám potom ještě jednu knížku a to je Benátčan. Tato knížka by měla pojednávat o umělci, který nese název Tizián, nebo nese jméno Tizián. Na tuhle se hodně těším, asi na ní šáhnu jako první z celého tady svého velkého seznamu. Deník Michelangela Blázna od Rolanda Cristofanelliho. Očividně od nějakého Itala. Tak, opět knížka, která je dobře hodnocená na ČBčku,
Ač jsem to nečekala právě, protože jsem si říkala, že to bude asi nějaká zapomenutá knížka, kterou jsem prostě vyhrabala v antikvariátu, tak se na ní strašně těším. Takže na ní šáhnu možná jako druhou. Pak tu mám Cézanův život. Tam jediné mínus, které jsem u téhle knížky našla, je, že tam snad skoro není ani přímá řeč. Takže ten text je hodně jednolitý. Ale poměrně zajímavý. Knížku za 5 korun, kterou jsem si opět vyhrábala v antikvariátu, jo, o Giorgionem, je Spící Venuše. Takže na Spící Venuši si dělám taky záluz, ale na co já si nedělám záluz? O bože. A poslední knížka, kterou vám ukážu, od Josefa Mánese. Co to kecám? Od Františka Kožíka, Josef Mánes. Tak, to asi nemusím říkat o komi. Já se na ní těším i z hlediska toho, že je to konečně biografická knížka o českém umělci, o českém malířovi. Takže Josef Mánes, František Kožík. Tak já doufám, že se vám video líbilo. Určitě, pokud se vám nějaká z těch knížek zamlouvala, podívejte se na ní třeba na serveru čbdb.cz, na Československé bibliografické databázi. Tam se o ní můžete dozvědět samozřejmě víc, poněvadž moje vyjadřovací schopnosti nejsou tak nedozírné. A určitě jsem vám o nich neřekla vše, co byste chtěli vědět. Pokud jste nějakou četli, určitě mi dejte vědět, napište mi například do komentářů. Pokud se nějakou chystáte číst, nebo máte ještě nějaký jiný tip na takovou životopisnou knížku o umělcí, protože já vlastně tady to odvětví mám moc ráda, tak bych byla určitě ráda, kdybyste mi dali nějaký nový tip. A to je asi tak všechno. No a na úplný závěr vám chci ještě jednou poděkovat, že jste se se mnou vydrželi. Doufám, že to není až taková katastrofa, poněvadž mě chvílema přijde, že je. A budu se s vámi těšit teda příští týden opět v nějakém videu, které si pro vás připravíme.